Ačkoliv hokejový klub Bílí tygři Liberec patří v extraligové rodině spíše mezi mladší příbuzné, hokej se ve městě pod Ještědem hrál už v dobách Rakouska-Uherska. První doložená zmínka o německém hokejovém oddílu působícím v Liberci pochází z roku 1903. Hokej se tu ale zřejmě hrál už dříve. Moje babička o tom vykládala, že jejich děda už jako starosta vesnice Smrčí a všech vasičů, že už tam na rybníku jakýsi hokej se hrával a že dokonce nějaký zájezd mužstva údajně na výlet nebo možná dokonce nějaký to utkání do Liberce byl. První český hokejový oddíl SK Rapid Horní Lužodoltů vznikl v roce 1911. Další se přidali až po druhé světové válce. Známější HC Stadion Liberec pak spatřil světlo světa v roce 1961. To už válel na ledě i jeden z pozdějších šéfů klubu, František Voska. Tehdejší zázemí se s tím dnešním nedalo srovnávat. Hala byla otevřená, byl tam svah, ovšem na zápasech byly návštěvy, který se dají rovnat s dnešními. 5-6 tisíc, žádný problém. A my jsme měli teda šatny v tom 657. byl hal, to ještě nebyly šatny na zimáku. Byly to zase, bylo to vlastně ve vagónech, bývalých byly šatny, ale sprchy jsme měli někde podál. Bylo to trošku to, ale nám to vyhovovalo, tak člověk byl mladý, tak to úplně přehlížel. Hlavně, že byl led a ten teda byl. A dobrá parta tady, co já jsem dal, byla vynikající parta. Partou se dá hodně udělat. Já si myslím, že to platí do dneška. Dalším důležitým milníkem byla v 60. letech stavba hokejové haly, která dodnes slouží především mládeži. Tehdy začínal svoji kariéru i dnešní generální manažer klubu Ctibor Jech, který je stále rekordmanem v počtu startů za Liberec. Tenkrát já jsem právě přišel do velmi příjemného období, protože tady se otevíral, rok předtím se otevírala dnes Svijanská arena, takže to byl nový stadion a na tu dobu byl pěkný stadion, zastřešený s tím komfortem, který odpovídal té době, takže to bylo velmi příjemný a navíc ten hokej tím, že rok předtím postoupil stadion do té druhé nejvyšší soutěže, tak tady byl docela hokejový boom a zájem o ten hokej. HC Stadion Liberec pak střídavě startoval ve druhé nebo třetí nejvyšší soutěži u nás. Největším předrevolučním úspěchem bylo třetí místo v roce 1977 v tehdejší první národní hokejové lize. Další historický zlom přišel v 90. letech minulého století, kdy vstoupil do klubu jeho současný prezident Petr Sirovátko a hokejový Liberec začal mít ty nejvyšší ambice. Já jsem viděl teda s tím svým pijámem do první národní ligy. Dál jsme prostě neviděli. To byl náš cíl. Dá se říct, že se nám to povedlo. A pak jsme teda potřebovali někoho, který má vyšší ambice, který má vyšší cíle, což s Petrem jsme takhle mluvili, jestli chceme někam dál, tak bez něj by to bývalo nešlo. Ten klub začal pracovat na jiný úrovni. Pan Sirovátko svoji firmu, mimořádně rostla, byl velmi úspěšný a chtěl, aby ten hokej souběžně s tou firmou fungoval stejným způsobem, takže nás tady učil víceméně všechny tu firmu vést jako obchodní společnost se vším všudy, se zodpovědností za všechno, se prostředkama, které si pro to musí sehnat a to byla mimořádně aktivní doba. V roce 2000 představil klub nový název. HC Stadion nahradili Bílí tygři, šelmy, které jsou raritou zdejší zoo. Bílí tygři asi už neodmyslitelně patří jako k Liberci a že to nosíme na hrudi, tak to je jedině dobře. V roce 2002 se všem libereckým hokejovým fanouškům splnil letitý sen, postup do extraligy. Bílí tygři jsou od té doby stabilními účastníky nejvyšší české soutěže. Vlastně tehda Pepa Jandač vzal mezi jako do velkého hokeje, no, tak tam jsem byl spíš takový vyukaný mladý, no, ale ta sezona to byla euforie, no, to prostě, tam jak jsme postoupili přes Kladno, že jo, tak to pak to bylo velký, no. Doslova revoluční změnu přinesla dostavba nové multifunkční arény v roce 2005, ve které našli Bílí tygři jedno z nejkvalitnějších zázemí v extralize. Já to vždycky budu tvrdit, že bez toho stadionu bychom byli vedle, jak se říká. Tady nejste na zimním stadionu, jste v divadle. To je divadlo. Ten celý areál, nebo jako nejenom tenhle hala, ale celý ten areál, že tadyhle vlastně jakoby trénujeme v létě a letní přípravu, že jo, takže to tady je úplně na špičkový úrovni. V Liberci vyrostla během jeho bohaté hokejové historie řada skvělých hráčů. Bezesporu největší klubovou ikonou je ale Petr Nedvěd.
Do svého klubu se liberecký rodák vrátil v roce 2009 a na konci minulé sezóny tu ukončil hráčskou kariéru. Ten Nedvěd tady nebude nikdy zapomenut, samozřejmě. Jednak výkonem a jednak osobností. Takový hráč, že se pak vrátí tam, kde vyrůstal, kde honil puk na ledě a kde ho honil i na dvoře, tak to prostě, a ještě navíc, že já jsem ho takhle blízce znal a vrátil se do toho klubu, tak to samozřejmě, to byla radost a byli jsme všichni rádi, že toho Petra tady máme zpátky a že i v tom Liberci ukázal, co v tom světě rozdával za radost. On je hráč, který by tam položil život, jo, na tom kluzišti a chtěl by to v každém případě rozhodnout, což ne vždycky je úplně dobrý, ale tady je vidět ten charakter, prostě ten u toho musí být, ten to chce a dá se říct, že z 99% se mu to povedlo, takže já myslím, že nebude zapomenutý a že určitě ještě nějakou práci tady odvede, aspoň takové informace, které mám, tak já si myslím, že o něm budeme ještě slyšet na jiných postech. To jednoznačně je to prostě motiv obrovský, že i z toho Liberce se dá dostat na takhle velkou, až takhle daleko a odehrát takový zápasy tam někde ve světě, kde ten hokej je nejlepší. Dvakrát vybojovali Bílí tygři v extralize bronzové medaile, na vysněné finále ale zatím nedosáhli. To nevím, jestli se to ještě dožiju, protože ty roky mi strašně utíkají, ale to je ty krásné věci všechny, které byly, tak ty člověku zůstávají, ty špatný, ty za chvilku přejdou, ale ta to nepřechází. To, co se nepodařilo zatím, tak to tam hledá v té hlavě a to je velikánský dluh a to je takový něco, co mě tíží a s tím se těžko srovnám, že se nám to ani jednou nepodařilo, ať jsme v tom semifinále byli asi 4x. Bílí tygři Liberec se za poslední dobu stali moderním evropským klubem s výborným zázemím, jak pro hráče, tak pro fanoušky. Velký respekt si získali i díky dlouhodobě kvalitní péči o mládež.